Čau, kymňouky na zdraví lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás opět u dalšího dílu z mého jakéhosi dokumentu 25. výročí herní série Resident Evil. Tak konečně už se zase po dlouhé době vidíme v tváři v tvář. Vy vidíte mě a já sice nevidím vás, ale víte, jak to myslím. Zkrátka, že už tam zase není jenom hra, že už neprostě vidíte v celé mojí kráse i nekráse. Ježišmarja. A začneme přesně tak, kde jsme skončili. Já musím něco vyřešit. Malý momentík. Už jenom z vtipnosti na začátku to vystřelávat nebudu. Buďte laskavý od té lásky a necinkejte mi tady. Lezete mi s tím do videa. Jo, a na další hlasovku vám už kašlu. Nebudu si to pouštět. Takže když tak počítejte, že to možná cinkne a já to nebudu vystřelávat prostě takhle brzo. Už stačí, že tam vůbec něco střihám. Tak jo, a začneme přesně tam, kde jsme skončili. Všechno to zkrátka skončilo tak, že Shelly, Claire a Leonovi se podařilo tím podzemním tunelem utéct. Sice zase všechno vybouchlo, tak jak to bylo předtím a i předtím v prvním díle. A celý náš příběh se přesouvá do útahu, opět do dalšího výzkumního centra, kde prostě nějak tak zkoumají ty své monstra, co tam vytvořili. Ještě ke všemu, Umbrella se domnívá, že ten výbuch nebyl nehoda, že se právě Star snaží zakrýt zase ty stopy a tím pádem musí unikat před Umbrellou, protože Umbrella kvůli tomu výbuchu pro nás sleduje. Takže už to začíná teďko vůbec celý bej. A opět se zase shledáváme s Chrisem a s Barrym a s tou druhou skupinou, ve které byl ten, víš, prostě vzpomínejte. Mluvila jsem o tom ve druhém díle, byl to zrovna ten jiný vodíl Stars, do kterého se připojila Rebecca v druhém díle Kalibankou. Jo, tu tady čtvrtý díl podzemní konkrétně. Tak říkám, já už si to nepamatuju, když tak se tam brrte, kdybyste potřebovali něco objasnit, říkám, já už si to prostě nepamatuju, už je to fakt další doba. Ujíždí teda na letiště, aby vlastně mohl jít do toho útahu. Šelita si samozřejmě odpůjde, přece sebou nebudou vláčet 11letou holku. Já vím 11letou, ona nejspíš v té hře byla evidentně asi mladší. Protože ono to bylo braný podle toho... Ten ne, to nebylo, nebo bylo přece až špatně, já byla dřív. Ale že jako... Musíte se mnou souhlasit, že ve hře vypadala tak 7, 6, 8 maximálka. A na těch 11 teda určitě nevypadala. A to nebudeme řešit. Šelita se samozřejmě logicky odpůjde. A když teda už letí do toho útahu, tak se tam objeví jejich tajný pomocník, ten, co jim vlastně celou dobu dává ty informace a tajný hesla a tyhle si věci. Starý známý trend, který ovšem vlastně to vede, která hraje na dvě strany. Zároveň dělá s Umbrellou a přitom tajně posílá to. Stars informace. Jenomže teď je tady nějaký háček, protože nemají jaksi šanci a že by měli změnit svůj plán, který vlastně původně plánovali udělat. Prostě chtějí jednoduše zastavit Umbrellu. Zase, tak jak to bylo předtím v Caliban Cove, sebrat důkazy a zmizet. A to, jak už jsme jednou zjistili, plán je to hezký, bylo to snadný, ale nakonec už jen bylo úplně jinak. Tak je dost možný, že to zase nebude jen tak stroze jednoduše o tom, že se to celý úplně zalotá a bude to zase holej boj o život. Tak jen teda trend říká, že by se měli vrátit, že to nezvládnu, nebo něco v tom smyslu. Tak já jsem si zase, když jsem to četla, tak jsem si říkala, cože, koláže, tohle to se tady hodá utnout knihu na začátku pomálu, jako co se teda potom bude dít? Ale věřte mi, dělo se toho teda až. No a tam je právě to testovací zařízení v tom útahu, v té laboratoři. Jenže oni neví ty kódy. A prej ten právě říká, že jsou tam ty knihy, že mají šanci ukrást ty kódy a vniknout do toho testovacího zařízení. A zase. To je přesně takhle. Star chce, aby ty informace šly na povrch, aby to ty lidi zjistili, co se to vlastně děje. A vzhledem tomu, že to zase vybouchlo v Raccoon City, tak zase všechno bylo to. A právě jak jsem říkal, Umbrella nechce, aby Star z toho dali na povrch, tak je právě proto stíhají a snaží se to všelijak zastavit. Umbrella to chce mít zakrytý a Star to chce vydat na povrch, jasně jak facka. A pak, že by prostě poslali všechny ty informace novinářům. Takže zase, plán je to jednoduché. Knihy, kódy, vlínové do testovacího zařízení,
schrámám nějaké informace a dáme novinářům. Zní to lehce jako facka. Já říkám, my přece už moc dobře známe. A hlavně i vy, co se na to koukáte, na to od samého začátku, tak už víte, že Resident Evil už od první knihy víte, od samého začátku, že Resident Evil to prostě není jen tak, to je samá záda a plány se letí, jak by smet. Pak teda, když už jsou vlastně v tom zařízení, v tomto, tak Resen právě, který to tam se nějak tak tomu šéfuje, tak vidí v těch kamerách, že se prostě stále zůstaje do pozem. Sakra, to už je špatně znamení prostě zase za každou cenu zlikvidovat, zahadit sopy, nikdo o tom prostě nesmí vědět. Já vím, je to furt dokola, ale nakonec se to rozhodne to tajemství v těch poslední zemí, rozhodlí se to a bude to všechno jasný. No v poslední, vlastně předposlední, protože v té poslední je to nějak tak, že to tam vlastně nekončí. Já se to snažím říct nějak, abych neprozradila sedmou knihu, jsme ve čtvrté sakra, tak neskákej někam do sedmí, prosím tě. Právě se dostanu do pozemí pomocí jenom toho Trentovo kódu. Jenomže dolů jich sjede jenom část. Takže tím pádem se jak si to stane, že nahoře zůstane, že v podzemí je teda John s Leonem a nahoře tím pádem zůstane Lebe, ježišmarja, Lebeka. Lebeda, prosím tě. Rebecca, Claire a David. Jak jsem myslela, že zase na to L, tak jsem řekla místo Rebecca, Lebeka a nějak se mi to zmotalo dohromady zkrátka. Tohle co se právě jsou, protože si jich Umbrella všimla. Tak a uvezmeme vás tady. No. Teď se zase Team Stars opět rozdělil. Ale sama úplně nechtěně. Ne, že by řekl rozdělíme se, vy zůstanete nahoře, vy dole. Takhle jak si ne. A právě stačili nastoupit jenom Leon s Johnem. Zbytek, jak jsem říkala, Rebecca, Claire a David už se nahoře. Tak, a co teď? What now, takzvaně? Leon s Johnem teda zatím narazí jenom na pár prasů, který vzhledem tomu, jak se nesnáší, tak jim na ně něco prasů. Takže už nějak tak opak začnou hledat, aby to z něj dostali. Jenomže co čer nechce, zároveň jsou zpozorováni, tak i zbylí členové SARS nahoře. Vrtulník si všimne jejich dodávky. Ajajajajajaj, už odhá zase víc, zase. Jak se to zaujím, tak si tomto tajně nakráčíme a bude. Ale říkám to, už by taky se tam mohli za tu dobu vědět, co se tu tady děje. A že to prostě není nic jen tak, že si vždycky musí na potvoru všimnout. Schovají se teda do nějakých odlehlých budov. Takže na chvíli jak klid. Teď se zase opět vrátím do pozem, takže to bude takový cik-cak ze spoda nahoru. John s Leonem teda najdou Resna, který ovšem si jako s nima zrchne hrát, takže já vůbec nejsem ten Resn, i když tak sice úplně vypadám. Což je právě, jak jsem si tam psala do poznámek, což je divný, když popis sedí při tom dokonale. Jenomže jak za ním jdou a chtí ho prostě dostat, tak tím pádem se chytí do pasti. A tím a s nima je taky zároveň uvězněný i Henry Cole a tím pádem musí projít jakýmasi čtyřma místnostma. No, místnost má, který vlastně jsou udělaný jako, počkat, přemýšlím, jak to bylo zase, jo, už vím, les, poušť, hory a město. A tam prostě testují ty své subjekty. I když přijdou na fídle, s jakým je porazit. Takže si pak Resten už rve vlasy, jak je tohle sakra vůbec možný. Mezitím zase opět nahoře se snaží nějak z budovy vykouřit. A Rebecca ještě při útěku z jedné budovy, z té, ve které se právě schovávali, střelena do sedací kosti. Jo, já jako mě jsem si to přesně neměl bolí zady, to prostě, to musí být šílený. Jako já si to nedovedu představit a ani si to představovat nechci. Ono už stačilo, když jsem jednou jak si, ne, zase tak barvitě popisovala, jak jsem to, takhle totiž, já jsem nevěděla, z jaký strany je ostrý ten zámovací nůz, a tak jsem to zkusila. A když to z jedné strany neřezalo, tak jsem tak mě mohlo logicky dojít, že to bude z té druhé řeze, tak už bych to nemusela bývala dělat, protože jsem měla kliku, že jsem vyzkoušela tu první řezalo. No ale blbec jsem ještě zkoušela tu druhou, tak jsem si to tady to bříško otevřel, takže jsem to takhle tento. A teď ježišmarja, dál nemluv, nebojte se, to je všechno, já už fakt, prý, to mi radši prosím tebe ani neříkej. A ještě k tomu padne do bezvědomí, což situaci zrovna dvakrát nepomáhá. A David se teda rozhodne vyslat zprávu z vysílací stanice. Pak se teda rozhodnou, že se vydají za Johnem a Leonem do podsvětí, který už úspěšně prošli testem, i když vlastně neúspěšně, protože měli být přece mrtví, ne?
Vzhledem k tomu, že se nachází v podzemí opět tyran jako v prvním díle v tom panství ve Spencerově sídlu, tak si řeknu, že by ho mohli naresna vypustit. To je nápad. A zase, bude to chtít šikovně. Jehože Rastan unese Rebeku. Naštěstí John Zelnem ji zachrání ty zaměstnance a jak to asi končí? S houbojem Sirenem, ale kdeže? Žádnou smrtí. Nýbrž zase dalším výbuchem, tím jak se pokušuje zabít Tyrana a tím pádem zase celá práce Sarsen Niveč, Zorky letí do háje a tím pádem zase nikdo nic neví, takže celá akce byla úplně zbytečná. Ale snad se to změní. Páté knize Nemezis, uvidíme, jak to bude dál. Samozřejmě vám to zase neřeknu celý, protože to uvidíte samozřejmě ve hře. A to je bylo od knihy Resident Evil Podzemí, tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.